Vítejte na mém YouTube kanálu a welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech, but at first I will say a few words in English or in my Czech English, better to say, so I hope you will understand. Video bude česky, ale zase na úvod pár slov tou mojí Czech-English, aby z toho něco měli taky nečesky mluvící odběratelé mýho YouTube kanálu. So, dear friends, I have now here on the table, I can say, legendary stereo power amplifier TRANSIWATT TW140P. This is power amplifier. They were produced two types of 140 TW140. One signed P. This is the P as power amplifier, and signed 100S as studio, and it was the studio was with a lot of knobs, with regulations of bass, mid and treble, or bass and treble corrections, and I must say the studio looks nicer. But regarding the sound, I can say this 140p is one of the best sounding stereo amplifiers produced in Czechoslovakia. Produced by Electronic Prague, Hi-Fi Club Svazarm, but from the Tesla parts. And as you can see, there is a huge toroid trafo. I cannot move it or take it so in hands, because here is the full power from the electricity net, so I don't like to touch it, which sometimes happens. Yes. And the sound is for me incredible good. The output power is 50 watts per channel, but real 50 watts. If it will be produced nowadays in Far East, there will be 5,000 or more. I've connected now the professional Dynacords with these professional tweeters. The Dynacords boxes you cannot see there on the floor, because I've moved some audio and there was no other place where to put them. So they are about the power of these boxes is about 250 watts, and I can move the volume knob up to 1 or 2 maximum, because the sound is incredible. If I move the volume, I hear some scratches, but this amplifier was not connected into the electricity more than 15 years. I had it here backside in my listening room, and many or 15 years ago I put down the top cover, and I cannot find it now today or yesterday. But I have found from any other TRANSIWATT the same. This is the same, but not from this piece, so the openings, maybe these openings will fit. Here's one more opening here also, so it will maybe not exactly fit, but the material and the dimension of the metal top cover is the same, and I have this together with this bottom part. So this piece I will put to this amplifier, and then I have this bottom part from an amplifier. I don't know the exact type of TRANSIWATT from which it is exactly, but it's also available. I will not put it in any offer, and if somebody is interested with the bottom cover, it's available. I put it anywhere backside in my listening room. So I will make a lot of detailed photos from all sides, also from the inner parts, but not now. You will see them at the end of this video. This amplifier is as it is usual for sale, and you can find it later on my website Angelicaaudio CZ on the page Hi-Fi Amplifiers under my internal number 179165. So thank you for watching, thank you for subscribing my YouTube channel, and new info which I give in the last videos.
for about 14 days. About 14 days ago, YouTube approved the membership on my YouTube channel. So if you would like, you can, and if you would like to support my channel, you can join my channel and be a member of YouTube channel Angelicaaudio. I think I will do some in the future, when there will be some members, I will do some videos with giving out for the members only, but I will do it do it later. So once more, thank you for watching, and now I will go on in Czech. Tak, přátelé, doufám, že jste přežili tu moji Czech-English. Tohle zařízení pro československý, protože já žiju historií, jsem starý dědek. Nemusím vůbec představovat. TRANSIWATT 140p. Dělali se, i když možná někdo ho znát nebude, Pčko jako power amplifier bez korekcí. Prostě koncový zesilovač, akorát s regulací hlasitosti. A hezčí je ten studio značený 140S, který má tady milion knoflíků a z čelního pohledu je hezčí. Ale samozřejmě čím víc součástek, tím přes který se nám to courá, tak tím je to zvukově horší. Čili tohleto, ta 140p, patří s přehledem mezi to zvukově nejlepší, co bylo v Československu vyráběný. Ne říkám nejlepší, ale jako velmi, velmi slušný. Zesilovač nehrál minimálně 15 let, já jsem ho měl odkrytovaný, strčený tamhle v regálu vzadu v poslechovce a teď čistě náhodou se mě někdo zeptal, jestli nemám to Pčko. Nikde jsem ho v žádný nabídce neměl, prostě ležel tam 15 let, odkrytovaný a kryt jsem k němu nenašel. Já jsem byl přesvědčený, že ho mám strčený v regálu v garáži a není tam. Ale našel jsem tady pod regálem v poslechovce úplně jiný kryt se spodní deskou, taky z TRANSIWATTu. Není to přesně z toho kusu, takže nemusí sedět díry, ale rozměrově to sedí samozřejmě. Jo? Když jsem zkusil to takhle, když se takhle člověk podívá, já musím opatrně, protože to tam mám živý ty kabely. Jo? Takže standardně prostě transivatťácký plech, takže tenhle ten k tomu dávám a zbyde mi spodní deska. Kdyby někdo chtěl spodní desku, fakt nevím, z kterého a vůbec nevím, kde se mi to tady vzal. Když jsem ho teď poprvé po 15 letech zapnul, trošku si zaprskal poťák hlasitosti, to i uslyšíte. Možná, protože jak se s tím párkrát pohne, tak už to začíná být dobrý. A já prostě tyhle ty zařízení miluju. Takže ukážeme si, jak hraje. Tady nemám co regulovat, nemůžu levej, pravej, nic, ale hraje to v oba dva kanály stejné hlasitě a ten zvuk prostě z té 140 je brutální. Připojený jsou ty profesionální dynakordy, co mám na zemi, plus tyhle ty tlakový vejšky. A pak udělám detailní fotky, takže se podívejte na závěr videa na detailní fotky a zařízení je samozřejmě určený k prodeji, bude vystavený u mě na webu Angelicaaudio.cz v rubrice Zesilovač HiFi pod mým pořadovým číslem 179 165, takže dáme tam třeba, hele, 8 je slušně basová, ale nevím, jak to veme kamera, protože to je neuvěřitelný. Ani jsem se nedostal na 2, jo. Tohle, kdyby bylo teď vyráběné na Dálním východě, tak tam nenapíšou 2x50 W reálných poctivých, tam napíšou 2x5000. Neprskne. Tak díky za pozornost a podívejte se na detailní fotku.